Čus, tady Krysa Gaming, po dlouhý době se vám hlásím. Dneska výjimečně zase u hry League of Legends, hraju za Alistar. Omlouvat se vám... Sakra, špatný start, to je jedno. Omlouvat se vám za to, že jsem nedával videa nebudu, protože to je moje věc, jestli jsem vám dával videa nebo nedával, ale doufám, že vás to neodradí v tom, abyste dále sledovali moje nejhorší videa na světě. Sice gameplay nic moc, ale vy bez špatného gameplaye neexistuje dobrý gameplay, takže... Now I'm angry. Doufám, že si enjoy, že si zabavíte hru, zabavíte hře, zabavíte, nebo zabaví vám prachy, nebo co. Já doufám, že neprohraju, že nedostanu nějaký Uber extra, řitní klepanec, nebo obličový klepanec, když vám v tom prakticky není rozdíl, to můj ksicht a moje řeci můžou podat ruce. Kdyby teda nějaký měli a nebyli to 2 metry od sebe. No, 2 metry. To je, to bych musel mít ty aspoň 6 metrů, kdybych měl 2 metry mezi hlavou a zadkem, ale jak bych měl ještě nohy. I know the way. A opa je jedno, takový malý logicko-nelogický uvažování. Máme tady Kate v ruském obleku, která tance jako když, nevím, jak já ale nevím, jak já tancu. Počkej, cože? Co to je? Co to má za tanec? To je strašný. Pojď mi. Stampede. You must follow. Ne, jak tady zručí. Zručí. Škoda. Aby jsme měli tady blad. Now I'm angry. Asi pískání taky nevyhovuje, protože mluvení slovo je taky dost napitel. Stampede. To prdele! To naštve. Na midu first blood, first. Víte, co to znamená? To znamená první krev. To znamená jako, že zabili prvního hráče už. You must follow. Stampede. Now I'm angry. Ach jo, dělej, potřebujeme tě zabít. Nebo ty potřebuješ zabít nás, zase obojí, ale my zabijeme tebe. Nebojme se vlka nic. Teda toho... Jednoho vlka se bojíme hodně a toho druhého vlka se nebojíme. Nothing can hold me back.
Dělej. I know the way. Utíkej. Utíkej, už utíkej, hodní tě Trinda, divokej, hodní tě Trinda, divokej. Trinda má velký nůž a už nemůže. To je kráva, už Nothing can hold me back. Ježíšku. You must follow. I know the way. Koukám, že jsem jít v hajzlu. Jo, to jsou lagy, to je jasný, to je vždycky, když to nejde, tak se to můžou lagy. I know the way. Jo, díky, od toho tady jsem. Abych tady dával killy, když už je nedává nikdo jiný. Yum-ta-dum-tum. You must follow. You have been slain. Aha, tak to nám trochu nevyšlo. Now I'm angry. Jo, vlaten up. Koukejte, co se buildí. Mám ty vole 263. No, tohle už je v píči. Tohle už je v píči, on je pomalejší, on nemá ani boty pořádně. Nothing can hold me back. I know the way. I know the way.
Stampede. Jo, Shaco ganguje jak svině, koukám. My jsme ho na botu neměli ještě ani jednou. To nevadí. You must follow. I know the way. You must follow. An enemy has been slain. Yeah. An enemy is unstoppable. Nothing can hold me back. Enemy double kill. Stampede! I know the way. Já furt ještě nemůžu mít ty cooldownový boty, jo. Sakra. No tohle taky ne, jo. Ale to bude mít. To je govno, ale. Co potřebuju? No, manu potřebuju. Oh, shit. Tak se podívíme tohle. You must follow. Your turret has been destroyed. Shaco Zero Ganger. Zero Ganger. Shaco Zero Ganger. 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 Now I'm angry. Nothing can hold me back. Yeah. Fuck. I know the way. Your turret has been destroyed. Nothing can hold me back. No jasný, ale ty to Kate do píči nepotřebuješ tolik jako já, když jsem support. Jo ty vole. Jdem vole, ty seš taky vymaštěná kráva, co? Imbecile, imbecile, kam to čumí? Nothing can hold me back. An ally has been slain. Now I'm angry. Your
Do piči, co to je za fokus? To si děláte ze mě řiď, ne? Do píči, běžte do žitě. Já vůbec na vás nemám náladu mít čas. Tady ty krávo, šako, kolikrát si gangnul bot? Kolikrát, ani jednou. Kolikrát si gangnul mít, šako? Ty vole, to je krávo. Ach jo. To nevadí, aspoň ty vole uvidíte, jak se prohrává. Já ještě myslím ultinu, to je fakt borec. An enemy is legendary. An enemy has been slain. Nothing can hold me back. To prdele, vlade, ty uchyle, to píči, dělej! Dělej, ty retarde! No do prty krávo! Ty vole, ty krávo! I know the way. I know the way. Dělej, pomoč mi! Kurve! Chlupatý! Zasraný! Ty vole, si děláš žít, ne? Ty vole, fotr tě měl vystříkat do záclon, ty vole. Your team has destroyed a turret. Now I'm angry. An enemy has been slain. Double kill. Vole! Šako, jdi do toho. My ti věříme. Šako, push. Push, šako, push. Nothing can hold me back. Now I'm angry. Bum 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 bum. Nothing can hold me back. Spider-Man, Spider-Man, smrdí jako stohoven.
Spider-Man, Spider-Man, smrdí jako z toho ven. Spider-Man, Spider-Man, smrdí jako... Dělej jednu ránu posranou! Oh, nice! Spider-Man. Takže už zase, Spider-Man, Spider-Man. No, jako z tohohle. Z čeho mají víc? 1 AP, 1, 2, 3, 4 A. On je ten Spider-Man. On je ten Spider-Man. Spider-Man. Nice. Now I'm angry. I know the way. Can hold me back. Your turret has been destroyed. Stampede. An enemy has been slain. Dobrý. Dem. You must follow. Stampede. Stejně to prohrajem, nemáme šanci, že? Au! Volá se za ten kašel, že trochu nástydlý.
teď na to potřebuji 17. Nothing can hold me back. You must follow. An ally has been slain. No, proč tam zůstal? Now I'm angry. Your turret has been destroyed. Now I'm angry. You must follow. I know the way. Stampede. Nothing can hold me back. Já to fakt někdo nechápu. Nothing can hold me back. Ty vole, ať drží hubu. Pak to ti, potom ti péro nevyroste. An enemy has been slain.
Now I'm angry. Ježiš. Nothing can hold me back. I know the way. Now I'm angry. An ally has been slain. Your turret has been destroyed. An enemy is godlike. Kde jste, kurva? Has been destroyed. Stampede. No prdele, teď se to zrovna nehodí, ty děvko! Se to musí kousnout, vole, zrovna když to. Vole, tohle je tým fakt za všechny pěsti do voka. Ty vole! To je fakt píči, vole! Úplně tu hru by měli odinstalovat tyhle kokoti, vole, fuck. Destroyed.
Takže díky za to, že jste se dívali, tohle video úplně, já hraju taky srečku, je to Low Elo, no a ty krásou, úplně zasloužil bych za to pár faxů.